Takže čau, já jsem Michal a vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude spočívat v tom, že já budu hrát tady ten mod Blitz Royale bez toho, abych se healoval. Takže jdeme rovnou na to. Ty kokos, jste zasekaný. Dobré, takže nás to zase spawnulo někde v nějaký prdeli prostě. Takže se mi nepovedlo. Tak nic tady. Jaj, tak nic no. Jakože už jde zóna. Tu je nějaký borec. Nebo se už chci pohnat, no. Jako na poporu. Ty vole, dáváme. Dobrý, dostal. Ty vole. No asi nesmím healovat, čeká. No tak jsem musel asi spadli první hru. No tohle vzít ani nemůžu. No. No dobrý, tak tohle si vyhrou za 49 HP. Takže tak si dáme druhou hru, no tak jako nelíbnu to hnedka, že? Jo. Dobrý, dal jsem mu. To jakoby nečekal. Ale kam, no to já nedám prostě, mám 45 HP. Rychle. A tam padnou co nejlepší věci. Beru tohle. Koufru má 45 HP, tak dobrý. Jsem asi chill. Dobré, sem skočíme. Aspoň budu nějakou chvilku času. Hodím si glider a budu prostě asi, nevím, kempovat, protože jakože mám 45 HP a nemůžu se healovat. To je jakože docela cooked. Tamhle se bojuje, tam padat nebudu. Já nevím, tak jakože asi nejlepší útočiště je ta střecha, no. No a taky vypadá, že se tady bude hrát. Já jsem mohl na ten komín, nevadí. Bo já to prokempem tady, no. Jakože úplně nemám co jiného moc dělat, no. Body tohle můžu vyhodit, to nemůžu použít. No, budeme kempovat, no, co jakože na minus bývá. Tamhle. Dobré. Je dole. Jo. Čo mám brokovnici? Spíš potřeba brokovnici, no. Kámo, mám brokádu, no tak to jsem nice.
Ale dobrý, hele, vyhrali, dali jsme do druhé místo. Takže dobrý. Jestli chcete udělat z tohohle sérii, tak dejte like. Takže čus.